Vážení milí diváci, a vás vítám na dalšího kvízu. První otázka zní, kdy jsem se narodil? Za A 1. května, za B 26. března, za C 1. prosince. Správně B 26. března. Druhá otázka zní, odkud pocházím? Za A Brno, za B Karlovy Vary, za C Dětské centrum Burešov. Správně B. Karlovy Vary. Třetí otázka zní, kde se nachází Dětské centrum Burešov? Za A. ve Zlíně, za B. v Brně, za C. v Hradec Králové. Správně A. ve Zlíně. Čtvrtá otázka zní, kde se nachází Orloj? Za A. v Praze, za B. v Brně, za C. ve Zlíně. Správně A. v Praze. Pátá otázka zní, jak se jmenuje třetí díl Harryho Pottera? Za A. Vězen z Azkabanu, za B. Tajemná komnata, za C. Ohnivý pohár. Správně A. Vězen z Azkabanu. Šestá otázka zní, kolik má dnů týden? Za A. 7, za B. 8, za C. 10. Správně A. 7. Sedmá otázka zní, kde se vyskytuje podzámecká zahrada? Za A. v Kojetíně, za B v Kroměříži, za C v Praze. Správně B v Kroměříži. Osmá otázka zní, je mochomorka jedovatá? Za A ne, za B ano. Správně B ano. Devátá otázka zní, kde vysílají Medicopter 117? Za A na Nově, za B na Primě, za C na ČT jedničce. Správně B na Primě. Desátá otázka zní, kdy je Štědrý den? Za A 24. prosince, za B 5. května, za C 3. března. Správně A 24. prosince. Pokud se vám dnešní kvíz líbil, dejte like. Pokud se vám dnešní kvíz nelíbil, dejte dislike. Samozřejmě, že mi můžete dát i odběr Kuba Banzit.